Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filip, vás u dalšího videa z hry Kingdom Come Deliverance. No a v minulé epizodě jsme vlastně porazili pana Ptáčka v těch dvou soubojích, který nám vyzval k tomu lukostřeleckém a potom normálně jsme měli souboj na meče. A vlastně nás vycvičil i, kdo to byl? Vůbec nevím, kdo to byl vlastně, kdo nás vlastně cvičil, to už jsem zapomněl. No to je jedno, hlavně, že už teda umíme jakž takž teda bojovat, byli jsme schopni porazit pana Ptáčka, máme luk pana Ptáčka, mohli bychom něco koupit Čoklovi, že? Koupíme něco Čoklovi, máme tady řeznictví. Tak. Ukrást to by nebyl dobrý nápad úplně. Já jsem vlastně špinavej, že? Obchodovat. Co koupíme Čoklovi? Co koupíme Čoklovi? Jehněčí maso? Co má největší váhu a co stojí tak nějak toto? Konina, jo? Tak koupíme asi koninu, kýta je docela drahá. Ne, počkej, tady je cena. Ty vole, ta kýta je drahá. A tak ani neváží tolik, no tak kýtu kupovat určitě nebudeme. Škvarky, zaječí, já bych koupil asi koninu. To tak vidím, ona je i nejtěžší, ta konina není tak vůbec takto. A tak dáme tak, nakoupíme, dáme 10 kousků. Košík, ať máme čím prostě krmit psa. Už to nějak ještě usmlouváme. Já bych to usmlouval na 8. Na... To už je moc, takhle. Počkat, co? Dobře, naštěstí jsem využil ten perk, co máme. A tohle to bylo na poslední nabídku, takže to radši už to převeme. Dobře, snížili jsme to o jeden. Reputace získána, výborně. Kde máme Čoklo? Čokla. Pojď sem. Dostaneš maso. Pochválit. Nakrmit, ano, nakrmit. No to bude mňamka, taky to stálo peníze pěkný. Jo, výborně, dáme mu teda tohle sto. No jistě. Tak to má na celý den. Bych mu to mohl ještě ukrást, ne? Ne, to teď už ne. No a teď jdem teda tady řešit tohle sto už. Tady se máme točit s někým sejít, já teď úplně nevím s kým, s tebou těžko. S tebou? Se stáž normální, s kým se to máme sejít? Nemáme se s někým sejít v kostele náhodou, tak? To je možný poměrně. To v kostele asi ne. By se mohl okrást, ne? Tak ne. To radši nebudeme, ale jo, počkat, možná s ním si máme promluvit, ne? Kdo mě naučil číst, ale tak s ním ne. S ním právě jsem se dozvěděl, že s ním opravdu ne. Hodně štěstí, díky. A měl bych říct spíš s pánem bohem, když jsme v kostele, tak náhodou. Nemá šípy, proč to vytahuju? Nemám šípy. S tebou nejde mluvit, na co tady mám čekat? Počkat. Hráč questy. Hlídka, abych se stal skutečnou součástí družiny pana Rácka. Co by se už bůra, tady nastup. Je mezi 11. až 19. Jo, aha. Tak už to chápu, kde je zásadní problém. Už víme, kde je ten zásadní problém. Tak to rovnou posuneme takhle o pár hodin. A teď by tady někde se měl válet. No jasně, už to tady je. Here I am. My name is Henry. We're supposed to go on patrol together. I see you're kitted out. Ready to get going. Přesně tak. Aren't you that lad the mill wench brought here on a cart? Jo, to jsem já. Teresa. Yes, she rescued me. She turned up with Captain Robot and his knights. All honor to the girl. She has bigger balls than most men. Tell me, how did you pay her back? Well, I thanked her. That's not much, is it? You should go and see her when you get a chance. So, how did you end up in the service of the bailiff? Máme nový quest, mít tak děvče, jako je Teresa. A máme se za ní zastavit, jo?
Chci být užitečný, dáme toto. I wanted to enter the service of Saradzik, but he sent me here to learn. And learn you will. You're lucky, lad. Saradzik must like you. Most lords would have just sent you on your way. Come with me, Henry. We'll patrol the town and then check on the taverns to make sure they lock up in the evening. I'm ready. Dobře. Don't forget, I'm supposed to try you out and, with the help of God, teach you something. So I expect you to deal with any misconduct yourself. I'll make sure you don't do anything too stupid. Let's go. Dobře, jdeme na to. This is our church, St. Matthew's. Co? Počkej, jak mám chodit? Jo, počkat. Ježišmarja. Počkej, on mi utekl. Tak. Dobře. On je ale rychlejší. To už jsem byl, prosím tě. And the jailhouse. Carrots you don't want to see you inside, not even as a guard. Naturally we have an dobře. But he doesn't live in town. That wouldn't be proper. Já nevím, jestli tady u toho mám mlčet nebo mluvit. By Gallows Hill, the other side of the creek. This pillory was brand new in autumn, and two people have already been rotting on it. Dobře, takže tady... Mi tady vlastně ukazuje teď, to město. Tady se dá dobře vydělat peníze. Stačí zabít ty dva šašky, co to hlídají, a potom už jenom okrást o těch 30 mečů, který tam mají. A jdem vyřešit spor. Co tady máme za problémy? My name is Jane. No one cares what your name is. This filthy beggar thinks she can come and stink in front of my shop. I want you to get rid of her. Co dáme? Tady tohle sto. Must you sit here of all places? Yes, I do. Why? Folk drive me away wherever I sit. I can't keep walking all day and night. Hele. Jsem kapitalista. I think you'd better go. I'd like to know why. I've got a right to be here. No one asked for your opinion. You'll end up in the stock. Přesně tak. Good man, please don't drive me away. Not another word. Clear off. Wait. I know you. You're Henry, the blacksmith's boy from Scallets. Your father would be ashamed of you treating a neighbor like that. ne, už jsme to, už jsou na nás naštvaní dost, jako, ty svině drzátá, ani jako, je to lákavý, je to hodně lákavý, a dáme toto. Have you no shame? Sorry, but that's the law. I know. Thank you. I'm glad to see an honest man can still count on the law. Reputace ztracená? Přesně tak, dobře jsem to udělal. Nějakou lůzu tady trpět nebudeme. Husiti tady budou až za dlouho, tak ti se tady o to potom postarají. Tady pana zbrojíře vyženou. Even so, you should be thankful to Zahanush. If the town burghers got their way, your folk wouldn't be led anywhere near the town. And now our people aren't too happy with him. Some fools are even. To chápu, že jsou lidi trošku naštvaní. Sir Hans Capon. Sir Hans's father, old Sir Yeshke, may God rest his soul, kept it till he was an old man. Then he retired from it, first to Moravia, then to eternity. Sir Hanush is managing the fiefdom until Sir Hans comes of age. They're related by blood somehow. The same great-great-grandfather or some such. Soon enough when the estates have to be handed over. These affairs often end in conflict. I hope we have nothing like that here. Dobře, takže už se ta blíží, že pan Ptáček, když jsem to pochopil, tak by měl dostat peníze, jo. No, by měl dostat tady panství celý.
Kam jdem teď? Jo, někomu na dvůr, jo? Hm, tak dobře, no. Zjevně jsme zákon, můžeme všude. Mě zajímá, koho najdem dál. Já chci ještě někoho vyhnat. To mě docela bavilo. A, nic. On se vždycky zastaví, tak já čekám, že něco řekne, že něco bude, že něco zajímavého a vždycky nic, nikdy nic není. Are you looking for me? This square here, it looks much better during the markets. Then it's filled to bursting with folk from all around. Mhm. Takže trhy tady jsou, jo, teď probíhají, dobře. Dobře. A koho najdem dál? Já myslím, že by tady ještě mělo být něco. Nám ta ukazuje to město. Jen by to chtělo, aby to bylo během. Třeba jak ten čokl běhá, tak takhle by mohl běhat i on. Mhm, jasně. Klasický středověk. Počkej. By Christ, I'll show the bastard. Jaký mu? Nevidím nikoho, jako tady tomu chudákovi. Tak vypadá. Comfortable, are we? Arms, please, sir. Who do you take me for? Are you stupid or just insolent? Well, what's the matter? Stupid, then. There's no begging allowed here, so pick up your stinking arse and haul it somewhere else. Bothering here? Me. Us. Everyone. If the hunter saw you here, he'd take a whip to you. All right, I'm going. Damn beggars. You offer them a helping hand, and they want the whole arm. It's not like the rules aren't clear. Just sit back. At the church. There's one alehouse here on the market square. The trade. Vidíme, že máme tady s panem Slavíkem stejný názor na žebráky. A proč chodíme po trávě, tady máme cestu. A já se taky ještě rozsoudí nějaký spor, to mě docela bavilo. Myslím, že v těch Přibyslavicích, až si je opravíme, tak tam budou spory. Na to se docela těším. Teď to obcává můj pes, výborně. Ještě jsem ho neviděl srát, tak to jsem zvědavý, jestli mají udělaný tohle z toho, ale o tom silně pochybuju. Teď se zase za chvilku otočíme, tyjo, to... Budeme celou dobu tady procházet tady tohle z to město, protože docela, ty rataje jsou docela velký. Teď je tady se mnou, výborně. Kovárna s kovářanou. Dobře. Ajaj. What is it, lad? My father was the master blacksmith. He was killed in Skalix. Ah, I'm sorry. I didn't know. Thank you. Pane Slavíku, to je hrozné. My papa died not long ago. Of course, it was old age got him. That's not the same, but I know a little how you feel. Dobře, jdem do hospody, tady vždycky budou problémy. V hospodě jsou vždycky problémy. Tak nemáme nějakého toho božralce. A nebo že bude klid? Vypadá to, že bude klid. Tak aspoň, že tak, ale tady se nedá jít dál, aha, on to otevře, ne, určitě. Tak jdeme. The Ratte fiefdom is pretty big. Naturally, it starts here by the town and continues along the Sassau River all the way to Kohelnitz. Then there's Gallows Hill, lots of farmhouses scattered around. Neuhof, Merhoyed, Master Smil is in charge of Sir Hanush's stables. He's by far his best vassal. It's all a bit complicated for a newcomer, I suppose. This lord here, that lord there, this exemption here, that right there. Exemptions from exemptions, rights to half of something, so on. It'd take you a year to make head or tail of it. This tower was only half the size when I was a young lad. Sir Hanush had it extended and made into an armory. Tak kam jdem ještě dál? Jako už máme tři čtvrtinu města projitýho. Takže jsem zvědavý, jak to tady bude probíhat dál. A nějaký další žebrák, budeme ho zase šikanovat. Ano, tak to jste mě zklamal, pane Slavík.
Jsem velice zklamán. Co chceš furt? Ty máš zase hlad nebo co? Ty dostal maso. Potom k tomu kováře bych rád skočil, bych si nabrousil ty zbraně. Nebo jak to tady funguje. God be with you, Benesh. How goes it? Well enough, Nightingale. It's quiet today. Good. Where's Moimir anyway? Isn't he supposed to be here with you? Ah, yes. He hasn't turned up yet. Aye, aye, aye. I see. Now, where might he have got to, then? I don't know. You don't know, eh? Let me tell you something. When the bailiff finds out Moimir's slacking off, he'll be in serious shit. And being a friend of his, you wouldn't want that, would you? No. So it's better if I deal with it and we leave the bailiff out of it, right? Yes, I suppose so. So where is he? In the tavern. He was thirsty, so he... went for an ale. We know how that goes. Come on, Henry. Let's go and find that idler, and you'd better talk some sense into him. OK. Jdem si pro něho. Konečně běžíme. Jdem si pro něho no jasně, jak se tady válí. Jo, tak on žere. Je to on, ne? What the fuck are you doing here when you're supposed to be on the gate? Bring me something to eat. Move your carcass and go and guard the gate. Not a word. Get moving. You're lucky it was me found out, not the bailiff. Or God forbid, Captain Bernard. Out! Počkej, já mu ukradnu to. Já mu ukradnu to jídlo. Posaď se Slavíkem. Jo, aha, počkej, to není Slavík, ne? Jo, je to Slavík. Nebudem hrát kostky. To neumím hrát. Neměli bychom jít na stráž? You're eager, aren't you? Don't worry, even watchmen are entitled to a break, except the ones on the gate and the tower, of course. But that's enough about that. Let's not let it spoil our day. Listen, since we're sitting here anyway, how about a little game? Já to neumím hrát, ale tak... Pojďme. Ale musím mi to vysvětlit. Počkej, co? počkat. Ale já nevím, za co jsou velký body. Nápověda. Jak to tady funguje? Chaoticky dosti. Je za 100 bodů, je za 50 bodů. Tři stejná čísla jsou za 100 bodů. Vynásobenou hodnotou čísla, tedy... Aha. Počkat, co? Aha, a jednička je za 1000 bodů. Dobře. OK, já si myslím, že by to šlo dobře. Zavřeme nápovědu. Tak a teď, označit kostku je E. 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 A. Zaskorovat a ukončit kolo. No, hned máme 600 bodů. A on tam znamená něco úplně šílenýho, co? Tak pojďme. Mhm. On si oden dál, dobře. Jasně, dvě jedničky. Jistě, že už má 200 padete. To je šmejt. Jinde se celý třese z toho úplně. Hej, to nemůže tady nic vymyslet přece. Nemůže nic vymyslet přece. Jistě, že. No to ne. Počkej, co? Jak to hraje znovu? To jsem nepochopil. Jistě, že. Co to mělo být? Tohle z to. O, tady vidím velký špatný. Tak já bych vzal, asi zkusíme ty trojky vzít. Ale já to fakt rád neumím. A my musíme označit tři? Musíme označit tři, jestli jsem to pochopil správně. Tak to nám docela na nic, jsem toho ty špatný.
Počkej, označit kostku a... Kolik jich musím označit? Zaskorovat a házet znovu? Proč nemůžu? Hej, mě to normálně nefunguje. To mám rozbitý. Proč to normálně nemůžu označit a ukončit kolo, to mám tady tu možnost. A už to jde, dobré. A proč, ne, proč jsem to nemůžu dělat tak? Hej, ty to nejde. Co to je za blbost? Proč když dám tu trojku, tak mi to zakazuje? Tomu nerozumím vůbec. Teď nemůžu? A teď zase nemůžu. Tak to nechápu úplně. Dobře, no, tak dáme... F. Jsem zvědavý, co z toho vypadne. Označíme. Dáme F. Potřebujeme ještě jednu pětku, pojďme. Vidím, oho, vidím tady. Vidím. Kolik by se měli teď? Počkej, kolik by se měli teď? Dáme té nápověda. To za čtyři ty, za čtyři stejný je kolik? Za čtyři stejný je... Já netuším. Jo, aha, tady vidím, jo, za postupka, aha. Jo, takhle. Mezisoučet 1200, aha, to není můj. OK, nevadí. Za 50 bodů je za 400, aha, takže tady se to dostanu úplný hovno. Dobré, no, tak to jsem posrál docela dobře. To jsem, výborně, genius, prostě, učím se to. Učím se to. No, tak dáme. Mezisoučet je teda ubohej. No, dobré, dobré. To dopadlo špatně. Ale už se začínám chytat. Už se pomaličku začínám chytat. Tomu by se mohl dát postupku snad. On se prostě, on už má 1400, teď musím zahrát něco úžasného. Takže. Já potřebuji dát ten mezisoučet, takže když dám tohle. Dáme házet znovu. Takhle. To vyjde. Já si myslím, že to zvládneme. Tak, teď potřebuji tu dvojku si označím. Ečko. Toto si označím. Dáme hasi... Proč to nemůžu teď zase to tentovat? Já tomu nerozumím vůbec. Já to nechápu. Jak to on to funguje. Proč teď? A teď, teď můžu, jo? Dobře. Teď ještě můžu, teď už nemůžu, protože nevím proč. Tak dáme toto a dáme házet znova, jo. Zkusíme dát jedničky. Vidím tam další jedničku. To vypadá nadějně. Už mám součet, mezi součet už mám 200. Označit. No a není tam jednička, do prdele. Já to neumím. Tak dám teda toto, no, co mi zbývá. Tak nic, no. Smůla? Tak dobré, no. A ten to sám dá teď už určitě. Já tomu nerozumím vůbec. Jak to, že má hned pětistovku? Jak to, že má hned pětistovku? Co je to za podvody toto? Tak počkat, teď už vím. Teď to vychází docela pěkně, bych řekl. Takže když dám... Takhle. Jo, označím jedničku, dvojku, a ne, no, nemůžu. Trojku, a když bych dal i čtverku, a pětku, a mám pětistovku. A už tomu jakž tak začínám rozumět, dobře. A teď bych zkusil F, co když nám padne ta šestka. Hovno! Počkej, aha, tak nic, tak takhle to nefunguje, to se musí dát v jednom kole, ta 1, 24, 5, 6. No, on už vyhrál, že jo? No, už vyhrál, konečná. Ale snažil jsem se. Náhoda. Já bych řekl, že to byla náhoda. Tak, už se nám setmívá pomaličku. Just one more thing and we're done for the night. Ringing the end of the day and closing the taverns. Isn't it still a bit early?
I don't know how it was in Scarlet's, but here in Rate we close up at this hour. Except, of course, during fairs and big festivals. Then we don't close at all. I see. Should I go and ring the bell? If you wouldn't mind. The bell is hanging outside the Rat House. Ring three times, then go to the Trader's Tavern by the Market Square and make sure the innkeeper closes up. I'll do that. Before I forget, it's forbidden to walk in Rate at night without a torch. Here, take this one. Dobře, louč. Tak si vybavíme louč. Já jsem zklamán, že jsem to prohrál, ale už to začínám chytat ty kostky. Už to tak nějak začínám jako vnímat, co a jak. Jako nevsadil bych se úplně o to, že bych vyhrál, ale... Ale už se k tomu blížím. Tak, jdeme. Jdeme teda zazvonit. Zatím takový pohoda tady. Taková úplná pohodka. Mně se na tom Kingdom Come strašně líbí právě tady tohle, že prostě takový... Žádný akční moc ty scény, teď žádný prostě akční věci jsme teď nedělali, prostě jsem hrál asi 10 minut, nebo 5 minut kostky jsem prostě hrál. A nebo prostě tady zavíráme hospody a tak, to se mi mega líbí prostě. Prostě taková dost odpočinková hra, no se to nezdá, ale je to taková relaxační hra dosti. A jdeme teda zavřít ty hospody. Nevím, jestli by mě to tak bavilo, kdybych to nenatáčil, to nevím. Ale zatím mě to baví opravdu hodně. Zavřeme teda ty hospody. No vlastně musíme první zazvonit na ten zvon. Proč jak daleko? On by měl být tady, tu je. Jo, to je takový malý zvoneček. A zavřít krčmu. Něco mi říká, že s tím budou problémy. To je nějaký žebrák, by se ho měl vykopnout. Teď všichni mají teda to, nějakou tu louž, lampičku. A to muselo být dosti nákladný, ne, nosit takhle. Teď ten nemá! Co? Ale tak já mu chci nadat, že nemá louč. Tady tam má cosi. Teď škoda, že jim nemůžu vynadat po cestě. A když máme tu hospodu, a tady máme hospodu. Ajaj. Nějaký problémy. The canon of St. Wenceslas in Olomouc was so drunk. He dragged the pig to the market square, saddled it up, and rode it out of the town gate. Now we can see that this wasn't going to end well. So, Sir Peter and I rode off to look for the good canon on his pig. Did you find him? We tracked the filthy beast down to a sty beyond Cronau. I mean, the beast with a tonsure on its head. We never found the real pig, but the reverend was sound asleep in the pigsty. Birds of a feather stick together. It seems the same goes for pigs and prelates. I toast, gentlemen, to pigs and prelates. God save their bacon. Sir Hans, forgive my intrusion, but I need... Oh, but what? You want to join us? Want to... Buy us around. I'm afraid we don't drink with peasants. You're not in your village now, boy. No, sir. Curfew's been rung. The alehouse is closing. Nothing closes while I'm sitting here. If that's all, you're dismissed. Are you out of your mind, lad? You can't cross his lordship. He's got a temper like a bear with gut egg. If I was you... I'd get lost before he shows it. The bailiff instructed me to close the tavern at the proper hour. He doesn't want anyone disturbing the peace after curfew. The bailiff? The bailiff can kiss my ass. I trust you haven't forgotten who's the rightful lord of Rate. No, it's Sir Hannes. Oh, is he here? What is he? Hiding under the table, maybe? No, then what he wants isn't worth a fart in a bathhouse. And besides, he's only in charge till I grow up. Which clearly hasn't happened yet. Enough! You can't talk to me like that. I'm a nobleman! Come now, sirs. You're not going to fight here, are you? We most definitely are. This yokel needs to be taught his place. Oi, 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 oi.
Rvačka s panem ptáčkem. Cože? Ty ho nenakopává úplně. Dá se udělat perfektní kryt? O, jak jsem ho vypnul, takový vypínáček. Úplně mimo. Vůbec netušil, co se mu stalo. Jak se ho vypnul. Takhle to nevypadalo. Peasant insulted me. I had to teach him a lesson. By rolling around in the mud like a hog? That's a fine example of noble conduct. Sir Hannes, the bailiff ordered me to... Silence! You shut your mouth and thank your lucky stars that you are Radzig's ward. Have you gone out of your mind? Raising your hand to a nobleman? And you, Hans, how many times have I told you that drinking with your subjects might be good for their morale, but it's bad for your honor? You spend all your days drinking and chasing wenches, which wouldn't matter if you paid any attention at all to your duties. And now we see what that leads to. Tomorrow, you will go with me to a hearing. Some landowners have asked me to settle a dispute. It'll be an excellent lesson for you. I had planned to go hunting, but if you think listening to the pointless gripes of a bunch of old fools will benefit me, so be it. Oh, hunting. Well then, your grace, I'll tell you what. You can go hunting. Really? Oh, naturally. Who am I to deprive the young Lord Capon of his sport? And you can take Henry here as your page. Well, him? Absolutely not. You'll do as I've commanded. It's time you learned how to lead people, and not just in drinking and brawling. Now get out of my sight. Sir, I have responsibilities as the bailiff. Not anymore. Your responsibilities now are the Lord Capon. It's time you learned how to behave in the presence of nobility. Let's go. Tell the kitchen I'm hungry. It's been a long journey. Nespravedlnost toto. Už aby to byli husiti. Počkat, co mám dělat teď? Tady mám nějaký úkol. Kořist, co? Je to bez panem ptáčkem. Počkej, jak jsme na tom se spánkem? Sedí se s panem ptáčkem při svítání na horním... Jo, jasně, takže... Vlastně to udělám, takže to vidím tak, že půjdem chrnět a při svítání jak v 6 hodin tam... Nějak vyjdem v 5 a v 6 tam budu. Nebo radši vyjdem ve 4. Ne! Já mám kradný věci. Zdáme se. Já ti dám kvůli bezpečnosti. Mám všechno chabé strašně. Zaplatíme. To je tak drahé. Satisfied? That's not enough. Jak málo? Off you go. No, si myslím. Where the hell were you brought up? Teďka pryč, než nás zastaví další. Mě tady budou okrádat. Já tady jako před chvilkou jsem tady byl za hlídku a už mě okrádají. Hrozné to, ty je tady další hlídač. Hrozné, hrozné. Tak tady tudy se úplně nedá to zkrátit, bohužel, nevadí. Tak, jdeme. Hlavně, ať mě nezastaví, jo. To je bylo dosti špatné. Tak, rychle. Nesmíl mě zastavit? Dobré. A potom za panem ptáčkem zítra. Zítra vyrazíme za panem ptáčkem. Teď se teda vychrníme. A uvidíme teda, jak to dopadne. A vypadá to i v noci, to vypadá krásně ta hra.
Možná ještě líp, jak ve dne. Tyjo, ten měsíc normálně oslňuje úplně, jak i teď noc, tak to mě oslňuje ten měsíc. To je parádní. Tady máme čokolád, toho potom zítra ráno nás nakrmíme, dáme maso, pochválíme ho, nebo co, jak to tam pohladíme. Uvidíme. Teď hlavně seed high note. To je hlavní cíl. Tady s tou teď asi úplně nepokecám, ta by řekla, že je moc pozdě, takže to ani zkoušet nebudu. Opláchnem se, až půjdem spát. A jdeme spať. Dáme si to teda do těch, já nevím, do těch tří, to je tak jen z 5 hodin, odpočato 100%, já bych řekl, že žádný problém. Do tří a potom počkáme na našeho pana ptáčka milého. Hra uložená, parádička. Je co jíst? Konečně něco jíst i. Podíváme se, jak jsme na tom s nasyceností. Možná se přejíme. Počkat, ne, to nechci. Možná se přejíme, ale doufáme, že ne. Ne, dobře, přejedli. Paráda. Počkat, čoklisko vydáme na papat. Kde je čoklisko? Tu je čoklisko. Promluvíme si. První ho pochválíme. That's my boy. Tak, a teď ho nakrmíme. To maso by mělo být ještě dobrý, doufám. Jsem ho koupil docela dost. Jak je na tom? Cože? To maso strašně rychle kazí, no tak tomu dáme všechno, počkat. Potom ještě teď půjdeme za chvilku a potom ještě budeme krmit po cestě. Obsovod, jsme dostali další úroveň. Pojď sem, potřebuji zase nakrmit ještě. To je hrozné toto, já jsem nečekal, že se tak rychle zkazí to maso. Ano. Já to nechci úplně vyhodit, to maso. Zase počkám, až za mnou doběhne. Aby jsme byli v pohodě se psem. Já ho teď nakrmím, ten se bude úplně přežraný totálně. Nakrmit. Přesně to bude, ňamka, dostaneš zhnilý maso. Tak. Teď ho pochválíme, protože to všechno krásně spapal. Pochválit. That's my boy. Tak nakrmit. Tam bude muset, mě by zajímalo, jestli bude poznat třeba, jestli udělali jako, že bude tlustější. Zmizel. Počkej, pojď sem, ještě potřebuji dát ti ten zbytek masa, který mi tady zbyl. Dáme zas maso a běžíme dál pomaličku. Když zase dal tohle sto. O, psovod, nový perk, podíváme se, co to vlastně teda je. Hráč, ne, parťáci, pes. Aktuální poslušnost. Tak to bude hráč? No psovod, to by měl být hráč. Rychlost, hlučnost, nasycenost, výřečnost. Ty to není, aha, dovednosti. Vitalitu máme novou, počkej, a tlustá krev, to vím, co asi je. Krvácíš pomalej, běháš pomalej, ale... A sprinter běháš rychleji, ale to kratší, jasně, tak já vydal tlustá krev. To nám pomůže přežít. Ty tady najty, tady psovod. Co tady máme? Skvělý pejsek. To je dobré. Lovec.
Tak to dobrý, to bereme, to se nám bude hodit s panem Ptáčkem na lovu. To se nám bude velice hodit s panem Ptáčkem. Pojď sem. Nakrmíme ho ještě. Dám mu zbytek toho masa už. Rovnou, já jsem nečekal, že se to tak rychle zkazí, to jsem docela zklamán. Jo, dobrý, sní to. Jsem velice zklamán, že to všechno rychle zkazilo se. A tak aspoň je to reálný, jako tak dává smysl, že maso celý den. No více jak den, protože jsme to koupili ještě. Takže to všechno dostane pes. Ten byl musí být úplně přežraný, si myslím, kolik to ještě máme tři, tak já už dokrmím tady. Ale chci nějaký skill za to pořádný. Tady to se nám bude hodit, ale ještě bych chtěl tam to druhý. To jak nám, aby nám to zvyšovalo charisma nebo výřečnost, nebo co. Tak, ještě dva kousky. Nebo teď už jenom jeden kousek a maso je spapané. Nakrmit. Už je to prý úplně zkažený. A on se dá určitě rád. Tak, dobré. No a já si myslím, že bychom tady asi mohli ukončit, teoreticky už. Tady to, nechci to dělat tak dlouhý ty epizodky, aby to mělo přes těch 45 minut, to je podle mě moc. Ideální je mezi těma 40 až 45 minutama. A v příští epizodě pojedeme na lov s panem Ptáčkem. A potom se uvidí, co teda po nás budou chtít nadále. A brzy bychom už měli dostat toho koně. Takže na to já se docela těším. Samozřejmě mohl bych tady někde něco ukrást a potom mít koně hned a i lepšího, ale to úplně nebude dobrý jako. Si myslím, že je lepší, když takhle si jdem celou dobu tu hlavní linku. A nevymýšlím hovadiny nějaký. Takže tak, já jsem rád za sledování. Budu rád za každý like, odběr, komentář, no a u dalšího videa. Čus.